Dobrý den, tak nějaký report. Máme tady skoro konec května, takže by měly být vidět nějaké výsledky. Furt tvrdím, že začnu něco dělat. No tak začal jsem. Mám skoro vysmírkovány všechny čepele. Teďkom zrovna dělám ostří na čepelí, které ještě nejsou zakalené, takže pracuju. Prostě to nade mnou visí jako jeden obrovský prostě takový vykřičník, kdy je to problém. Prostě dal jsem si takovou podmínku, že 2 hodiny denně, raději 3, pracovat budu, abych se z toho dostal, takže pracuju. No ale taky třeba odpoledne jdu z pejsky. Přece jenom les, to je sanatorium samo o sobě. Nenadarmo se říká, lékař léčí, příroda uzdravuje. A já mám pocit, že hodina v lese je lepší než hodina u doktora. Takže v rámci rehabilitace, aby se mi trochu vyčistila ta hlava z toho stresu a z těch starostí, tak už jsem zase vytáhl kosičky. A trošku si tady kosím pěšinky, což je ale jenom forma relaxu, to není nic jiného, jako žádná nějaká, prostě, že bych něco musel, nemusím vůbec nic. Jediné, co doopravdy musíte, tak jednou musíte umřít. Strašně se mi líbí takový farář, východňár, který říká, věš, umřeš. No a mně je za měsíc 55. 55 je pro mě zlomové číslo. Je to okamžik, kdy už se cítím, že nejsem mladý, ale ještě nejsem stařec. Mám dospělé děti. A nedospělé děti už v podstatě mají svoje životy. A já jsem si řekl, že bylo docela dobré být taky s těma dětma, s tou rodinou, protože celé dlouhé roky se honím za nějakýma penězma a za srandovním pocitem, že mě nějací lidi znají, nebo že by chtěli nějaký můj výrobek. Je to tak směšné. Ty výrobky tady možná nějaké budou, možná. Část výroby už převzal Radim Dach, což jsem strašně rád. No dobře, no tak je to jenom polechtání ega, že vlastně se mnou to nekončí v šuplíku, nic jiného to není. Takže když to lidi chtějí, tak jim to Radim vyrobí. Že jo, byl nějaký nožíř. Jara Zimmermann, mistr slepých kulíček, tak jo, to jsem já. Jo, to by mi šlo. Vymyslel jsem, navrhnul, vyrobil přes 150 modelů nožů a nářadí, nástrojů. 150. Troufám si tvrdit, že to asi nemá nikdo v České republice. No, a k čemu to bylo? K ničemu. Po všeckém hovno, enem po včelách med. Tak to je. Takže, pracuju. A tak trochu musím taky něco dělat sám se sebou. Že ten stres se na mě podepsal, začínám zase vypadat jako balón. Což mě neuvěřitelně žere, protože přece jenom jsem duší sportovec a horal. A v okamžiku, kdy se začínám podobat kouli, tak začínám docela hodně nepřičetný. Takže uvidíme, jak to zvládnem. No a když vždycky jak něco udělám, tak se to někde nafotí, ukážu to. A teď vám ukážu takovou zlomovou věc. Tady za tohle video připojím pro mě, jak to říci, věc, na kterou jsem se strašlivě těšil. Chtěl jsem se ještě aspoň jednou v životě podívat na ski Alpech, které mám rád, tak jsem se chtěl podívat do Alp. No, byl to krušný výlet po hodně stránkách a já najednou zjistil, že i když jsem byl za celou zimu 40krát na běžkách na ski Alpech, a v letech minulých bych to považoval za velmi dobrý trénink, tak přijedu do Alp a najednou a já jsem nemohl dýchat. Normálně jsem nemohl dýchat. Já, horolezec,
který do 3000 jezdil na kole normálně. To byl šok. To byl šok. To bylo něco jakože, ty vole, jsi starý. No, takže uvidíme. Tohle se mnou zatřepalo docela hodně. Když si říkám, asi je něco špatně, takže uvidíme, budu hledat řešení zdravotní. Možná by to chtělo taky hlavu do zdi, aby se ta hlava srovnala, uvidíme. No a prostě hlavně ta práce. No a hned za prací trénink a zase přísný režim, abych sám za sebe měl pocit, že je to dobrý a že s těma dětma ještě něco zažiju. Podotýkám, moje děti jsou dospělé. Tak jo, hezky den.